Lidi si mě pořád tady na nároďák a NHL, ale ty nejhezčí vzpomínky na hokej mám z dětství. A za další. S vázáním bruslí mi pomáhal děda s tátou, ale brzy jsem se to naučil sám. Jasně, taky jsem kolikrát spadl a nadloukl si. Ale za tu radost kámošema to určitě stálo. Bejt zas malej kluk, jdu do toho znova. Protože velká jízda začíná prvním krokem. Přejít na týden hokeje.